bekam der Recht auf sein, denn noch gehe ich nicht allein, denn der Herr verlässt mich nicht, wenn ich ihm folge hier. Was auch immer kommen mag, er bleibt bei mir Tag für Tag, und ich weiß, mein Heiland ist bei Srdečně bych chtěl i vás všecky pozdravit. My jsme to mocné slovo úvodu od bratra Kelle slyšeli. Všichni jsme sebou četli a my jsme pánu srdečně vděční, že my také z Zürichu všechny bratry a sestry a zvláště všechny sloužící bratry ve všech národech a řečích můžeme pozdravit. Dnes máme pozdravy z Kinshasy, z Kolvici, z Nairobi, z jižní Afriky, ano, mohli bychom pokračovat. Všechny ty pozdravy vyčíslit, které nám jsou poslány. Je to jednoduše nádherné, že Bůh, Boží slovo tedy, nikdy se nevrací zpět prázdné, nýbrž vždy vykoná to, k čemu posláno jest. My jsme všichni sebou prožili, co v těch posledních měsících již se všecko dělo, nebo po léta jsme tu změnu klima, ten ohřev země sebou prožili a nyní tato pandemie, ta nákaza, ten virus, že žádné hranice nezná, do všech národů a řečí proniklo a my se ptáme, co ještě všecko se bude dít před návratem našeho pána a
co se potom stane. Je to jednoduše velice důležité, milí bratři a sestry, abychom také, co se toho týká, biblické orientaci podle písma máme. To, co v těch evangeliích napsáno jest, to se děje v našem čase před vytržením. Co ve zjevení se děje od kapitoly 6, to se všechno děje po vytržení. A proto musíme také dávat pozor, velice dávat pozor, abychom žádné vlastní výklady, žádné teorie do toho nezačlenili, nýbrž sízliví a jasní v každém ohledu zůstali. Když se o zemětřesení, nouze hladu, nákazy, když všechny tyto věci nalezají zmínku, potom se si v těch evangelích, když se jedná o to znamení šelmy a všechny tyto věci, které šestkrát ze zjevení 13 nalezají zmínku, potom se to přeci děje až po vytržení. A tak chceme všichni o to prosit, aby skutečně střízliví zůstali a ne do jaké teorie do země posadím tady a tamhle a tak dále. Nejbrž jenom to jedno měli na zřeteli, totiž vaši přípravu na ten blahoslavený den návratu Ježíše Krista, našeho Pána. A jak již zmíněno, jestliže nákazy, jestliže tyto věci přijdou, potom jsou od našeho Pána předpověděné. A proto stále znovu to zdůraznění, jestliže to všecko vidíte, potom pozvěněte vaše hlavy vzhůru, neboť víte, že se vaše spasení blíží. A také to, co mezinárodně v politice a v náboženství se děje, musíme Pánu přenechat. My všichni víme, že ta orientace daleko ve světě se děje, co v Německu se děje, se dozvídají všichni, a co se v Rusku děje, se také dozvídají všichni. Co se v Číně děje, tak se všichni dozvídají na celé zemi. A co v těch posledních týdnech v USA se dělo, to jsme všichni postřehli a já jsem osobně to zasvěcení nového prezidenta sebou slyšel, jsem tu modlitbu slyšel, která na konci byla přednášená, a to haleluja na konci toho, této modlitby zasvěcení a co všecko tak k tomu náleželo. My jsme také viděli tu dámu, která vedle Joe Biden stála a jako viceprezidentka svůj úkol převzala. Bratr Branham, tento v šestém vidění 1933 viděl, co v USA
se bude dít totiž, že římský kostel přímý postoj v USA obdrží a my všichni víme z těch 640 prezidentů byli doteď jenom dva římskokatolické, všichni ostatní byli protestanti. Vždyť je to země protestantů, ale nyní se všechno mění a musíme to jednoduše zřetelně říci, nejenom naše oči na Izrael, na Blízký východ namířit, neboť tam se děje mnoho. A abych tu jednu poznámku na toho prezidenta udělal, který žel tak svůj úřad zanechal, že to vyvolává bolesti, ale to musíme říci, pro Izrael ten pan Trump více učinil, než všichni ostatní prezidenti dohromady. A i za to jsme vděční. Mr. Trump byl ten jediný, který v Jeruzalémě ke zdi nářku šel, svoji ruku na tu zeď, na zeď nářku položil a modlil se. Žádný jiný prezident to neučinil. Ale on byl jednoduše žádný diplomát, to musíme také říci. Ale nyní my všecko osobně sebou prožijeme, ten čas je zde, ve kterém všechny protestantické kostele do Říma k mateřskému kostelu se zpět vracejí. Od 1948 jsme sebou prožili, jak protestantní kostele spolu své konference měli, také v Ženevě se sešli. Ale to všecko je z minulost. Nyní, kdy protestantní kostele ve Světové radě kostelů do Okumenie jsou tam pohromadě, tam musí to napojení do Říma být upevněn. A oni všichni ty učení Říma z částky převzali, to učení trojice, trojiční křest, různé nebiblické učení ty protestantské kostele převzali. A proto nám to zjevení píše o mateřském kostele a o jejich dcerách, jako dcery kostele, kteří pak do klína mateřského kostela se vrací zpět. A nyní ten mateřský kostel v hlavním stanu v USA, v Bílém domě, to panování obdržel a my všichni jsme to také viděli a slyšeli, co řečeno bylo a co v programu je. Potom ještě ta jedna poznámka i s Izraelem. I tady jsme postřehli, jak ten výměr u hory Chrámové se prováděli, jak izraelský vojsko chodili nahoru dolů, jak ty kamery vstály a jak bylo vyměřováno, neboť při zdí nářku to je západní zeď, která ke chrámu
náleží, Trumps jsou práce konány a oni přímo vyměřovali, kde ten třetí chrám stát bude, všecko bere svůj běh a tak, jak my pak ve zjevení 11. kapitola čteme, že ten chrám bude stát po tom, co ta služba dvou proroků učiněná jest a těch 144 tisíc Židů z těch 12 kmenů jako první zapečetění budou a potom celý Izrael k tomu přijde. Všecko je nám v biblickém proroctví předpověděno a všecko se tak stane, jak to v knize knih napsáno jest. A Bůh skutečně skrze proroky starého zákona a potom skrze apoštolí v novém zákoně celé spásné dějiny dopředu předpověděl a dal sepsat. Za to jsme Bohu Pánu velice vděční. Nož k tomu tématu, teď my máme pramocné slovo, to jsme v úvodu slyšeli. My jsme vděční, já jsem vděčný za naše bratry ve Švýcarsku. Po 50 let jsem, nebo ta neděle v Cirichu byla a my jsme shromáždění mít mohli v každém posledním neděli měsíce a hledíme na nádherné požehnané léta zpět a zvláště nyní v tomto čase, kdy my už se nemůžeme scházet, zarmucuje mě to velice, to musím přiznat. Ale z druhé strany jsem Bohu tak vděčný, srdečně vděčný, že nyní daleko ve světě slyšeno být může každou středu večer, teda sobotu večer a v neděli dopoledne evropského času mohou všichni, všechny kázání z těch 80. let být slyšené a každý první a poslední neděli měsíce live přenos. Prosím, milovaní bratři a sestry, rozumějte mě, já hledím na všechny ty léta zpět, jak starý jsem byl, 1955, když Walter Branham do Evropy přišel a já v těch shromážděních směl prožít, co Bůh v tom čase činil. Potom bereme všechny ty ostatní léta. Jednou někdy jsem byl mladým mužem, mohl jsem od země k zemi cestovat, dokonce v těch 60. letech přesně v 15 zemích Evropy s autem jezdil všude, ať do Švédska, ať do Varšavy, ať do Říma, Londýna, abych tu zvěst nesl, ano, jel do všech zemí, jí tam zavést, ale nyní je, nebo se všechno změnilo, potom, co jsem do 80. roku života
přešel, tak už není všechno tak, jak to jednou bylo. Všechno povolilo, ten zrak, ten sluch, ta chůze, ale já jsem Bohu vděčný, jsem jadrně zdravý v roce 2020. Žádný lékařský termín neměl a žádné léky nepotřeboval brát. I za to jsem pánu velice vděčný. Nož zpět k tomu, co nyní na zemi se děje. Bylo to zapotřebí. Všechny ty cesty, 165, že jim je to nyní 167 zemí, které jsem osobně procestoval a tu zvěst nesl, ten kontakt nastolil, takže nyní všichni bratři ve všech zemích světa připojení jsou a na různých kanálech skrze přenos ty staré a nové kázání slyší a i to, co my jsme zveřejnili v těch okružních dopisech, v malých brožurkách, všechny témata jsou projednávány. Ještě nikdy to slovo Boží nebylo tak důkladně, tak přesně, učitelsky zařazeno, jak to v našem čase se stalo. A my děkujeme Bohu Pánu za to. A bratři, ty to v posledních měsících zvláště vyjádřili nejenom v Evropě, nýbrž daleko ve světě nám ty bratři psali, my jsme vděční za tu službu bratra Branhama a my jsme vděční za tu službu, který následoval pro poučení a zavedení do drahého a svatého slova Božího. Obojí náleží dohromady, neboť tak to bratr Branham slyšel a potom také dále dal. Tak jak Jan Křtitel prvnímu příchodu Krista předeslán byl, tak budeš ty se zvěstí poslán, která druhému příchodu Krista předejde. A přesně to se v těch uplynulých 55 letech stalo. A děje se ještě dnes, že to čisté Boží, ta čistá Boží zvěst na svaté písmo založená, ani jediné učení, které by v Biblii ve dvou, třech místech nebylo vysvědčené. Neexistuje žádné biblické učení, které by jenom na jednom jediném biblickém místě spočívalo. Všecko na dvou, třech svědcích, o božství, křtu, večeře páně, návrat páně. Každé biblické téma není jenom jednou, je stále znovu osvětlováno a ukázáno. A tak i my jsme to činili skrze tu milost Boží od samého počátku. Nejenom zjevení 10 vzali a potom o tom mluvili, že ten anděl smlouvy přijde dolů, nýbrž
k tomu drahému a svatému slovu ve Malacháši 3, verš 1, B, šli u Malacháše 3, verš 1, jsou dvě zaslíbení v jednom verši. To jedno, aj posílám mého posla přede mnou, který tu cestu přede mnou připraví, a to se stalo skrze službu Jana Křtitele, tak on to mohl svědčit. Ale ta druhá část zní, a ke svému chrámu přijde anděl smlouvy, kterého si vy přejete. Tedy, jestliže my ve zjevení 10 o andělu smlouvy s tou duhou obklopen přichází dolů a nejprve svou nohu na zem a moře postaví a potom se stane to, co bratr Branham také velice zúraznil. On přísahal při věčně žijícím a potom, co se stalo pak? Potom, když se to děje, těch 7 hromů své hlasy dají zazít. O, jak vděční můžeme být. A třetí biblické místo u proroka Daniele 12, verš 7, když ten anděl svoji ruku pozdvihne a při tom přísahá, který na všechny věky žije, potom je ještě jeden čas, dva časy a polovina času až do konce. Jak přesně to Bůh ve svém slově v těchto třech biblických místech nám zanechal. A já vám říkám pravdu. Kdo to nerespektuje, ten se rouhá Bohu a nemá milost u Boha, nenalezl. Je to jednoduše nutné a já to říkám ještě jednou, že každé biblické učení skutečně na dvou, třech a i vícero biblických míst založeno být musí. Prosím, ještě toto porovnání. Vezměte prosím všechny kostele, začínaje tím kostelem Říma, kteří jenom Matouše 28, verš 19 berou a jděte do všeho světa, učte všechny národy a křtíce je na to jméno Otce, Syna a Ducha Svatého. Oni tisícekrát se mohou na jedno biblické místo odvolávat a tisícekrát jsou v ludu, protože o tom pověření ku vykonání nepřešli. Ne ke skutkům apoštolů 2, verš 38. A nechte se jeden každý z vás pokřtít na to jméno Ježíše Krista. Ne ke skutkům apoštolům 8, verš 16. Ne ke skutkům apoštolům 10, verš 49. Ne ke skutkům apoštolům 19, verš 5 a 6. Ten blud je tam, kde nepřítel těm lidem ten rozum zmátl a oni zůstávají na jednom místě. To stejné je s tou večeří páně. Kdo jenom to jedno místo vezme a ne to druhé, kdo ne s tím, co u Matouše 26 napsáno jest,
do 1. ke Korinským 10 jde a potom do 1. ke Korinským 11 jde a přesně věděl, co pán mínil. Zde to máme, prosím. Milovaní bratři a sestry, zvláště vy sloužící bratři, já zodpovědnost před živým Bohem mám, jako ještě žádný na zemi neměl. Je to ta poslední zvěst, poslední volání, musí všecko do správného stavu od Boha nešené být, biblicky seřazeno, jeden pán, jedna víra, jeden křest, ne dvě, ne tři, jedno a ještě jedno, jeden. A proto, protože pán mě osobně toto pověření dal od země k zemi cestovat a jeho slovo zvěstovat. A to jsem v těch více, nežli 8 000 kázání, které jsem daleko ve světě kázal, stále znovu činil. A žádný, nějakou omluvu nebude mít. Bůh ten pán, ten se o to postaral, aby to možné bylo. Vezměte to z ruky páně. A já opakuji, Bratr Branham ten to také opakoval, že ne on, nýbrž ta zvěst tomu druhému příchodu Krista předejde. Nikdo nepotřebuje se vracet, také Bratr Branham ne. A i to, když jsem již zmínil s tím velikým stanem, zřejmě, já to, jestli je bůdá, v okružním dopise přesně označím, jak ten stan vypadal, nakreslím teda, který je Bratr Branham viděl, neboť i já jsem to 19. ledna 1966 viděl a byl jsem od balkónu dolů zavolán, tvůj čas přišel, obrať se lidu a mluv. U pódia byl rakev s bratrem Branhamem, ale já jsem to pódio měl na něj vkročit a potom lidu božímu daleko ve světě tu boží zvěst nést. A to jsem pak také učinil. Ale bratři a sestry, přijďme ještě rychle k tomu slovu z úvodu zpět. Vy si můžete představit, co to pro mě znamená. Tento úkol, toto pověření od Boha obdržel a muset vykonávat, chtěl bych před Bohem Pánem obstát. A chtěl bych, aby všichni, kteří nyní tu boží zvěst slyší, byli připraveni, neboť tak to bylo řečené, že tato zvěst tomu druhému příchodu Krista předejde. Ta zvěst toho ven zavolání, opravy a přípravy. A tak jsme to zde v úvodním slově slyšeli, že my to ustanovení do synovství obdrželi. My jsme synové a dcery Boží. Skrze milost jsme zachráněni. A tak, jak zde v tom úvodním slově napsáno jest, hleďte, jak veliká láska
nám Otec prokázal tím, že my Boží děti se smíme nazývat a my to také jsme. A my i to také jsme. Jednoduše nádherné. Nejenom zaslíbení, že Boží děti zde budou, nýbrž a my to také jsme. A zde nalezáme to slovo splození. Kdo z Boha splozen jest, jednoduše zcela důležité, to slovo narození nalezáme častěji v těch dopisech, které apoštol Jan psal. Ale zde je to zdůraznění splození. Nežli někdo může být narozen, tak musí být splozen. Myslete na Jan 2, verš 7. Ty jsi můj syn, dnes jsem tebe splodil. Myslete na biblické místo v dopisu Židům na Jan 2, verš 7 vztahuje a v tom podání zase opakováno je splození. Při splození je semeno a již zahraje Eden, Bůh ten Pán nepřátelství položil mezi těmi dvěma semeny, mezi semenem hada a semene Božím, který skrze tu ženu přijít mělo a také přišlo to semeno. Ježíš Kristus, to semeno Boží, skrze Boží splození, Duch Svatý na tebe přijde a ta síla Nejvyššího tebe zastíní a to, co z tebe narozeno být má, nejprve to splození, ta síla Ducha Svatého na tebe přijde a potom to, co z tebe narozeno být má, bude Syn Boží nazváno. Milovaní bratři a sestry, prosím, vězte tomu dnes. Záleží na tom splození. Kolik lidí říkají, já jsem znovu zrozen. A vezměte všechny ty sbory, které říkají, že jsou znovu zrozené. A to slovo Boží rouhají. A ty zaslíbení pro tento čas vůbec nepřijímají, nejbrž kolem toho pomíjejí. Pravé děti Boží, synové a dcery Boží musí to semeno slova obdržet a Duch Svatý přijde na to semeno a ten život, který v semeni jest, přijde vzhůru. A tak se to děje, to znovu zrození skrze slovo a ducha. Haleluja, haleluja, chválen a veleben, nech je náš Pán, nejenom nějaká zvěst, nýbrž, jako Boží semeno, je ta Boží zvěst do našich srdcí zasetá, vložená a Duch Svatý přijde na nás a ten nový Boží život přichází na světlo a potom se plní, je-li někdo v Kristu, pak je on nové stvoření. To staré pominulo a všechno nové učiněno jest. Pak zde máme v dalším verši, ve verši druhém, tam je psáno,
Mám naději, že všichni dobře naslouchají. Milovaní, nyní jsme Boží děti a ještě se není zjevené, co my jednou budeme. Jestliže toto zjevení ale dostaví, potom my jemu rovní budeme. Neboť my jej uvidíme tak, jak jest. Zde máme něco nádherného. My jsme ještě v pozemském těle. My máme ten Boží život v naší duši a jsme Pánu vděční za to, že On milost daroval, že my ve víře můžeme přijmout, co On zaslíbil. Tedy z Boha narození, Bohem splození, synové a dcery Boží, nyní jsme děti Boží. A my jsme ještě v pozemském těle, ještě není zjeveno, co my po vzkříšení budeme, ale když to zjevené bude, při návratu Ježíše Krista, našeho Pána, potom naše smrtelná těla v tom těle vzkříšení Ježíše Krista, našeho Pána a Spasitele, proměněná budou. Náš Spasitel, ten k nám přišel do lidského těla, aby zde tu oběť obětoval, tu krev nové smlouvy prolil, to spasení a smíření a odpuštění nám z milosti daroval. A On, ten ze smrtelného těla, vstal do nesmrtelného těla a tak i my při návratu Ježíše Krista nesmrtelné tělo obdržíme. Zase mladí budeme a nikdy už nebudeme staří. Prosím, toto slovo vezměte k srdci a chtěl bych dnes to přání a prosbu dále dát. Čtěte všichni ještě jednou ve všem klidu to slovo úvodu. Je to celé kázání, mocné kázání. A jistě jste postřehli, Bater Keller žádné kázání po úvodě nekázal. On přímo se modlil, já jsem žádné kázání po tom drahém slově z 1. Jana 3 nepotřebuji kázat. Je to celé kázání a my jsme Bohu Pánu vděční, synové a dcery Boží. Nyní jsme my, synové Boží, ještě není zjeveno, co my jednou budeme. Ale my víme přesně, že když to zjevené bude, potom my jemu rovní budeme. Nechte mě v tom shrnutí říci to, co se nyní děje ve všech národech a řečích, to jsme všichni postřehli a my jsme velice smutní z toho, že žádné bohoslužby normálně
nemohou být a pod těma podmínkama v malých kruzích, které nemůžeme dodržet, kde nemůžeme zpívat, musíme mít masku na sobě a tak dále. Ne, a ještě jednou ne, my věříme, že i tato epidemie přejde a že Bůh daruje milost, prosím, nezdržujte se přitom. Já jsem to předtím již řekl, také co se to očkování týká, každý nechť pro sebe rozhodne. Já také ten dopis jsem obdržel, mám termín upevnit. Já jsem co odstrčil, chtěl bych ještě vyčkat, jak všechno dále půjde, ale prosím, nikdy nebýt fanatičtí, každý rozhodní pro sebe sám a nech tomu druhému, nech ho na pokoji, ale nyní v druhá část, ta první část, pozemský s tou nákazou, s koronou, ve spojení je, to bolí. A zvláště, protože my jako věřící ne ke našim pravidelným shromážení se nemůžeme scházet. Víte vy, co to pro mě znamená? Já jsem v jednom roce zestárl. Je to jednoduše stav, který sotva můžeme snášet. Ale, bratři a sestry, vydržme a děkujeme Pánu za to, že v tomto čase všichni věřící ve všech národech a řečích slyší, co ten duch církví říká. A všichni sloužící bratři, prosím ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána. Prosím, žádný výklad. Zůstaňte pokorní a jednodušší. A Pán vám požená a ten čas bude jenom krátký, ale my se budeme moct zase scházet na to, abychom to slovo Páně slyšeli. Řekněme to ještě jednou. Buďte požehnáni tím požehnáním všemohoucího Boha ve všech národech a řečích a zvláště všichni sloužící bratři stavíme pod poslušnost a pod vedení Ducha Svatého, aby nic nezvěstovali, nežli to, co z Bible, z drahého a svatého slova Božího zvěstovat mohou. Všecko ostatní my přenecháme Bohu a Pán ten v našem čase své dílo dokoná. Pozvihněte vaše hlavy vzhůru, neboť naše a vaše spasení, ano, naše spasení se blíží. Pán, ten se vrátí s pozounem Božím, s hlasem archanděla a ty mrtví v Kristu, ti povstanou z mrtvých a my, kteří žijeme, my proměnění budeme a společně my Pánu cíc posunutí budeme do oblaku a u Pána budeme všeho času. Já věřím, že všichni, kteří nyní tu poslední zvěst nabírají, přijímají a Pánu za to děkuji, že budou u toho, když to písmo, které jsme sebou četli, z 1. Jana 3,
se naplní. Nyní jsme děti Boží, ještě není zjeveno, co my jednou budeme, ale když to zjevení se dostaví, a to se brzy dostaví, brzy to zaslíbení bude realitou. A stalo se to tak, jak Pán to řekl jemu, nech je vzána čest, dík Bohu za starý a nový zákon, dík Bohu za službu bratra Branhama, říkám to s upřímným srdcem, když by Bůh bratra Branhama neposlal, pak by mě nemohl poslat. Nejprve musel ten přijít, který tu zvěst nese, na to, aby ten přijít mohl, který tu zvěst dále nést bude. A i tady vidíme tu boží harmonii, že s bratrem Branhamem jsem 10 let spojen být mohl, všecko sebou prožil, viděl a slyšel. A tak jako svědek očima, ušima, o tom mohu hovořit, co Bůh činil. Buďte požehnáni tím požehnáním živého Boha a nech tento rok je spásným rokem ve svatém jménu Ježíš. Amen. Wachet auf, ruft uns die Stimme, der Wächter Zion auf der Zinne. Wach auf, du Stadt Jerusalem, Mitternacht heißt diese Stunde, sie rufen uns mit hellem Munde. Wo seid ihr klugen Jungfrauen? Thank you.